Ale já se nebojím té vzdálenosti, to je v pohodě. Ať máš vpravo, taký to jde, jo? Máte to ještě na, krásně na ty dvě hodiny rozjetý, úplně přesně. Dobrý, a jeďte. Hej, hop, hop, hop. Teď to máš pod dvě hodiny už. Zahoď. Aďo. A ještě tady, jo? No jo. Furt to stíháš po dvě hodiny.
Tak pojď, Áďo, pojď, pojď. Tak už to máš skoro za sebou. Tak mazej. Dobrý, dobrý. Hop, hop, hop.